Dobrý den, děti, dáme si dneska nejdřív hádanky a máte nápovědu obrázky. Parádnice jedovaté, červené a puntíkaté, neberte si do komůrky nikdy žádné muchomůrky. Tak a my si zatleskáme muchomůrka. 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 Do dlaně. Muchomůrka. Kolik to bylo slabik? Muchomůrka. 4 slabiky. Kdo ví, která tam byla dlouhá? Protože byla. Muchomůrka. 3. byla dlouhá. Děti, jaká je první hláska ve slově muchomůrka? Muchomůrka. M. A co je na konci? Muchomůrka. Muchomůrka. A. Na konci je A. Tak to byla muchomůrka. Jdeme dál. Fialová, zelená houba a tak zbarvená. V lese jistě za chvilinku narazíš na holubinku. Tohle jsou holubinky, ty hodně rostou na podzim. Tak zatleskáme holubinka. Holubinka. Obloučky. Holubinka. Do dlaně. Holubinka. Kolik to bylo slabik? 4. Byla nějaká dlouhá? Nebyla. Všechny byly krátké. Jaká je první hláska? Holubinka. H. Jaká je poslední hláska? Holubinka. Holubinka. A. Na konci je A. Super, jdeme dál. Hádanka tady k tomu obrázku. Hnědý klobouk nesmeká, bílou nohou nekleká. Někoho snad neláká najít v lese praváka? Tohle je pravák, to je pravý hřib. Pravák se mu říká. Tak zkusíme slovo pravák jako pravá ruka zatleskat. Pravák. Pravák. Do dlaně. Pravák. Kolik je to slabik? 2. Byla nějaká dlouhá? Pravák. Ta druhá byla dlouhá. Tak a zase si řekneme, jaká je první hláska? Pravák. P. A jaká je poslední hláska? Pravá k, pravá k, poslední je k. Tak a teď si dáme ještě hádanky, ale už si nebudeme tleskat, jenom budeme hádat. Takže jdeme tady na ty houbičky. Pod osikou bydlí v lese, oranžový klobouk nese. Tahle houba, co je zač? Jmenuje se? Co je zač? Jmenuje se křemenáč. Tohle je křemenáč. Křemenáče mají takovou šedivou nožičku a vypadají jak hříbek. Tak a co tady to? Klobouk, ne, znovu. Kdo má klobouk krabatý, nosí hnědé kabáty? Jestli nevíš, tak se drž. Tohleto je totiž smrš. Tady ta houbička se jmenuje smrš. Tak a poslední hádanka, tu už jsme někdy měli. Houba, co se v poli bělá, k jídlu je vždy vážně skvělá. Na talíři šampion je snad každý žampion. Super, tak to jsme měli houbičky. A vy si teď najděte ve svých pracovních listech houbičkový pracovní list, na kterém je muchomůrka. Tak a až si najdete, připravte si pastelku a než se pustíme do práce,
Tak si zkusíme pastelku správně chytit. Klidně si zase video stopněte. Tak a my si mezi tím zkusíme udělat letadýlko. Palec a prostředníček jsou proti sobě. Ukazováček nám ukazuje, kam to letadýlko letí. A nebo si můžu takhle trošičku přichytit. Malíček a prsteníček nepotřebuju, ty jsou v dlani. Takhle letadýlko. Ukazuju pro praváka a teď zkusím, kdo je levák. Zase palec a prostředníček a tam si položím tu pastelku. Ukazováčkem ukazuju a už to letí a nikam to nepadá. Tak, chytnu správně hezky pastelku. Právě těmi prstíky, jak jsme lítali a přichytnu si ukazováčkem, ideálně trojhranou pastelku. A máme tady muchomůrky, tady se koukneme na tu nahoře. A tam má takhle klobouček, který budeme dodělávat z jedné strany na druhou, tam a zpátky, tam a zpátky. A já vám k tomu budu říkat říkanku. A dokud bude říkanka, tak pojedeme. Jo, tak se připravíme. Nemusí to být přesně, spíš jde o to, aby to bylo v rytmu té říkanky. V lese roste kopeček, není to však krteček. Kde se vzala, tu se vzala, houbička se vyklubala. Nožičku má jako tyčku, klobouk hezký do obloučku. Tak a máme houbičku a zkusíme další a tady už musíme sami, jo, zkusit právě podle té říkanky. Takže začínáme vlevo a oblouček. V lese roste kopeček, není to však krteček. Kde se vzala, tu se vzala, houbička se vyklubala. Nožičku má jako tyčku, klobouk hezky do obloučku. A jdeme další, už máme dvě. Hezky přidržuj papír, ať ti neodjede. V lese roste kopeček, není to však krteček. Kde se vzala, tu se vzala, houbička se vyklubala. Nožičku má jako tyčku, klobouk hezky do obloučku. A poslední, tak si odpočiň. A jdeme na to. V lese roste kopeček, není to však krteček. Kde se vzala, tu se vzala, houbička se vyklubala. Nožičku má jako tyčku, klobouk hezky do obloučku. Tak a je to vybarvování houbičky. Můžeme buď tak a bílé puntíky nechat, aby to byla správná muchomůrka. A pak si můžete dodělat další, jo? Teď jsem jen ukázala, jak na to. No a poslední, co zkusíme, budou ještě tady kopečky dole v těch řádcích, ale teď už budeme vždycky dělat jenom kopeček, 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 kopeček. Nebudeme to vracet zpátky, pojedeme pěkně zleva doprava. Takže poslední dva řádky. V lese roste kopeček, není to však krteček. A druhý řádek. Kde se vzala, tu se vzala, houbička se vyklubala. Super, a máme kopečky. Tak a děti, vy si ještě vybarvěte muchomůrky. Nechte si záležet, nechvátejte, já chvátám, ale vy v klidu. Dodělejte muchomůrky, můžete zelenou třeba barvičkou udělat tady trávu, nožička bude bílá a bude to všechno. Tak a to si potom zkontrolujeme, rodiče mi to vyfotí a pošlou do Teamsu nebo na e-mail. Jo? Takže toto je všechno, děkuji vám.